Takže čelka lidí, já vás vítám u tohoto tutoriálu, kde vám ukážu, jak si nainstalovat Vares Minecraft od B Paradise. Takže první si otevřeme spustit app data. Já už jsem to mám nainstalované, takže to odinstaluju. Takže to celé odinstaluju. No, ještě tady něco zůstalo. To pomažu. Takže se to smaže, veškeré odkazy potom budete mít v popisku videa, takže nemusíte mít strach, že o něco přijdete. No, to přeskočíme, Dobré, hlavně, že jsem dostal co nejvíc z toho pryč, to můžu zavřít, otevřu to i internetový prohlížeč. První odkaz bude na stažení, takže si to stáhnete, opíšete kód. No tak ne. To je asi. Tak znova. Někdy mě ty kódy štvou. Tak to se vám stáhne. Bude to trvat trochu, můžu se podívat. Takže to bude trvat 25 minut, takže až se to stáhne, tak se zase ozvu. Takže se vám to stáhne. Já jsem si to dal tady. Stáhne se to teda v zipu. Si to otevřete. Nainstalujete to. Budete to moct přetáhnout na plochu nebo takhle přímo. Já to dělám většinou napřímo. Potvrdíte a normální instalace, nainstalujte sem, ikonu na plochu si nechám dát, instalovat, nic těžkého, instalace proběhne, to je na chvilku, takže se to instaluje, launch, to můžete pustit rovnou, to si už zavřu. Tak počkáte, až se vám to spustí. No, tak se to asi nespustí. Jo, už se to spouští. Teď se to takhle to krásně spouští. Jo, nahrává. Upgradeuje se to, takže... Protože to má starší verzi, takže se to upgrade na novou. Je potřeba teda k tomu internet, aby se to všechno vlastně instalovalo. Ano, se to spouští. Chvilku to trvá na poprvé, potom už to bude spouštět rychleji a když nebudete u toho takhle natáčet, tak to bude určitě rychlejší. Tak, spustilo se vám to, dáte si tam svoje jméno, kterým se přihlašujete, dáte play. Tady si vyberte default, edit profile a zde, tady, use version, rozkliknete a dáte 1.6.4, dáte save profil a to je vlastně vše, teď to zavřete. Budete zpět na internetový prohlížeč. Otevřete si stránky B Paradise, což je další odkaz. Sjedete dolů. Tady si vyberete server IC2S2, kde můžou hrát teda Vares hráči. Stáhnete si tohle. To se vám zase stáhne. Tak, to se zase stáhlo. Rozkliknete. Zase potvrdíte. Vítejte v průvodci instalace programu Modpack. Jo, souhlasíte. Tady si můžete vybrat minimapu, podle toho, jakou používáte. Já nechám tu základní. Tady se vám to nainstaluje, to necháte, nezměníte. No a teď se to bude vlastně stahovat všechno, všechny data. Tak mezi tím vám ukážu whitelist. Protože na tento server musíte mít
whitelist. Si rozkliknete takhle whitelist. Tak, tady máte žádost o přijetí. To si přečtete celé. Tady zadáte svou přezdívku, e-mail, co vás baví, jak dlouho hrajete, odkud jste se dozvěděli vlastně o Minecraftu, tady to máte na výběr. Nebo jak vlastně o tady tomhle serveru, jak jste se dozvěděli. A tady uvedete nějaký důvod, proč chcete hrát. Na whitelist vás přijmou zhruba 12 hodin. I dřív, mně to bylo teda u mě asi 3 hodiny. Je to podle toho, jak kdy to zrovna jako pošlete, jestli to pošlete třeba ve 4 ráno, tak je jasné, že vám to nikdo nepotvrdí, že jo. Až budete na whitelistu, tak už potom v pohodě hrajete na serveru. To je asi všechno k whitelistu. Přijde vám to potom všechno na e-mail. Pak byste si měli přečíst pravidla. Vlastně tady si otevřete pravidla IC2S2, kde vlastně si stahujeme. To načte. Musíme chvilku vydržet. Takže nevím, jestli to nějak načte. Vypadá to, že mi to asi nenačte, ale vám určitě jo, protože už jsem se na ně díval, ale bylo by dobré, abyste si je přečetli, protože potom byste se mohli vymlouvat na něco, nebo nějak porušovat ty pravidla, pak byste se třeba divili. Jo, takže tady máte pravidla, je to takový spíš souhrn. Není toho moc, než se vám to nainstaluje, můžete si to pěkně pročíst. Tak, jak jsme na tom s instalací? No, už se blížíme ke konci. Si ikonu hodím sem. Toto mám od 1.7, to taky pro Vares, ale vlastně už ne. Tady ten modpack od The Paradise. Dáte dokončit a teď vlastně otevřete klasicky ten launcher zase. Jo, zase to bude chvilku načítat, protože můj počítač to nestíhá tak rychle. Vidíte, bylo to rychlejší než předtím. Zadáte zase svoje jméno, toto jméno, které jste zadali do whitelistu. Tady k profilu si vyberete The Paradise. Teď to znova chce po vás jméno. Je, tady jsem dělal chybu. Play. A play. Tady vám načte taková zelená lišta, nebo načítání, nebo jak bych to nazval. Tak to chvilku bude trvat. Takže až to načte a zapne se to, tak se ještě ozvu. Takže zpátky načítá mi tady Mojang. Většinou se mi tady objeví, že neodpovídá, neklikám na to, nevšímám si toho. Mám fakt pomalý notebook, ono to načítá 2-3 minuty, takže jako dost. Takže vidíte, že tady je Minecraft 1.6.4, tady nějaké verze, nevím, co to je vůbec. Jo, máte tam i Optifine, 54 modů, všechny jsou aktivní. Když si rozkliknete už multiplayer, tak tady už vidíte, že vlastně to máte automaticky ty servery uložené. Ty tady byly prostě, takže já vlastně hraju na tomhle, tady dáte join a pak už klasicky dáte join the server, vás to logne. Já se teďka logovat nebudu, ale ukážu vám to. Takže se přihlásíte. Klasicky, jak to znáte, se mi to asi trošku bylo. Dobrý, dáte lomeno, login, protože už vám to bude psát login, žádný registr, a zadáte tam nějaké heslo, třeba R8L54S8,
Jo, anebo prostě to, co vám přijde jako poslední e-mail z whitelist na... Teda poslední e-mail vám přijde a tam bude vlastně heslo, které si můžete nechat, nebo si ho potom přihlásíte a změníte si ho. Já jsem si to třeba osobně změnil. Dále tady je single player. Vytvoříte survival create. Podívám se, jestli to nahrává. Nahrává. Takže to vytváří novou mapu. To vám taky můžu ukázat. Nevím, jak dlouho to bude trvat. Říkám, je to fakt pomalý, no já jsem rád, že vůbec ten server mi nějak jede. Zatím jsem s tím neměl problém. Žádné záseky, nastavil jsem si to podle sebe, jak nastavuju vždycky Minecraft. A prostě to fungovalo. Takže až mi to načte, tak se zase ozvu. A ukážu vám, co tady tak je v tom. A to bude asi potom vše. Takže zpátky, načítám mi tady Mojang. Většinou se mi tady objeví, že neodpovídá, neklikám na to, nevšímám si toho. Mám fakt pomalý notebook, ono to načítá 2-3 minuty, takže jako dost. Takže vidíte, že tady je Minecraft 1.6.4, tady nějaké verze, nevím co to je vůbec. Jo, máte tam i Optifine, 54 modů, všechny jsou aktivní. Když si rozkliknete už multiplayer, tak tady už vidíte, že vlastně to máte automaticky ty servery uložené. Ty tady byly prostě, takže já vlastně hraju na tomhle, tady dáte join a pak už klasicky dáte join the server, vás to logne. Já se teďka logovat nebudu, ale ukážu vám to. Takže se přihlásíte. Klasicky, jak to znáte. Se mi to asi trošku bylo. Dobrý. Dáte lomeno, login. Protože už vám to bude psát login, žádný registr. A zadáte tam nějaké heslo, třeba R8L54S8. Jo, anebo prostě to, co vám přijde jako poslední e-mail z whitelist na... Teda poslední e-mail vám přijde a tam bude vlastně heslo, které si můžete nechat, nebo si ho potom přihlásíte a změníte si ho. Já jsem si to třeba osobně změnil. Komu se tohle video líbilo, dávejte like a dejte odběr, abyste viděli další tutoriály, ať z tohohle, nebo z čehokoliv jiného. Můžete vidět i mou jinou tvorbu. Takže to je asi tak všechno, takže čau.